Českotřebovský krasobruslařský klub již několik let pořádá dětský karneval na ledě. Při této příležitosti zimní stadion na Skalce uvítal děti v různých maskách. Možnost soutěžit v bruslích na ledě si nenechalo ujít několik desítek dětí. Organizátoři karneval pojali jako příležitost k ukončení zimní sezóny nejen pro členy krasobruslařského klubu, ale i pro veřejnost. Je tady spoustu dospěláků, kteří jsou převlečený za masky a to, za to jsem strašně moc ráda, protože to je taková tak potom pěkná karnevalová atmosféra. Nejen pro malé účastníky v maskách, ale i pro jejich rodiče byl připravený různorodý program. Připravujeme lední reví, takže tady byla ukázka vystoupení, pak i závodní vystoupení, ale samozřejmě tady bylo spousta soutěží, zablbnuli si, zatancovali. Děti převlečené za různé pohádkové či jiné postavy si mohly zkusit střílet na branku, podlézat tyč nebo projet slalom mezi kužely. Mně se to líbilo, jak bylo vystoupení. Já jsem teda koťátka a mně se teda nejvíc líbí tam, jak se podchází tam ta tyč. Já jsem jednorožec a líbí se mi tady hodně a líbí se mi hlavně ty soutěže, že se tady můžu i pobavit. Já jsem veverka a nejvíc mě tady bavilo asi to vystoupení. Minulý rok třeba nám do toho zasáhly prázdniny a bohužel je to období plný nemocí, takže oproti minulým rokům je ta účast hodně moc pěkná, takže za to jsme moc rádi. Při odchodu si mohlo každé dítě za odměnu vyzvednout malý balíček s tombolou.